Já zdravím u kamery Jakuba Šeřinu, rozehrávače BK Opava, bronzového a nyní i už i reprezentanta. Takže Jakube, když bychom nejdřív se zastavili chvilku u posledního tématu, které se tě velmi týká, tak v posledních dnech se tady hovoří o tvém případném přestupu nebo nepřestupu do Nymburka. Nikdo neví, jak se to s tebou má, takže můžeš trochu osvětlit, jak to s tebou je teďka ve vztahu k Nymburku. Tak to je těžká otázka, protože momentálně asi nic neřeknu, protože sám momentálně nevím, co je a není, takže to je v řešení, řeší to můj agent a zatím nic konkrétního nepřišlo, takže chytřejší budu jako za pár týdnů snad. Dobře, už teda naznačuje, že teda nějaká jednání proběhla nebo probíhají? Netuším, jsou to jenom spekulace, když mi se teda nějaký spekulace donesly, že už jsem dokonce i podepsal na 2 roky, což je zajímavý, že se to takhle šíří, ale já osobně zatím jako nic nevím, takže, jak říkám, řeší to agent. Je pravda to, co řekl tedy pan manažer, váš opavský štěnička, že tedy máš ještě na rok platnou smlouvu, takže pokud by to bylo blize, tak můžeš pokračovat jedině v Opavě teda. Asi by to bylo na domluvě s vedením Opavy. Myslím si, že kdyby přišla nějaká zajímavá nabídka z Nymburku, tak si myslím, že by se to nějak dalo domluvit. Netroufám si říct jako najisto, že by to vyšlo, ale myslím si, že by to bylo na domluvě. Dobře. A kdy teda bys chtěl mít jasno? No upřímně co nejdřív, ale vím, že to je docela složité to nějak uspíšit. Já doufám, že do konce června nebo v půlce července by mohlo být jasno. Kdyby jsi mohl vybrat, tak by se radši v Nymburce nebo nějaké zahraničí, kde by byl jako tak říkajíc větší klid na práci a menší tlak, ale jako že bys nebyl tak pod takým drobnohledem. Tak ten tlak je všude velký na ty hráče a určitě bych si chtěl jednou zkusit zahraniční angažma a když to nevyjde letos, tak doufám, že jednou za tu moji basketbalovou kariéru to vyjde a určitě se budu snažit dělat maximum pro to, aby to vyšlo, takže... Preferovaná liga, nebo teda ta, na kterou bys viděl, že bys... Vyloženě nějaká preferovaná není, je jich tam víc, je to jako Německo, Belgie, Španělsko, Itálie, všechno to jsou kvalitní ligy, takže nemám nějakou speciální jednu preferovanou. Je to široké okno. Mimochodem, na jakém stupni je tvoje jazyková výbava aktuální? Tak s angličtinou si myslím, že se domluvím. Nejsem úplně nějaký extra mluvčí, co by jako povídal příběhy, ale jako nemám problém se domluvit, takže myslím si, že jsem na tom v pohodě s angličtinou. Dobře. Ještě k tomu Nymburku, pokud si teda měl možnost sledovat nějaký zápasy v téhle sezóně, aspoň teda jako v televizi nebo tak, tak třeba uměl bys si sám sebe představit v roli třeba Tomase Masamby? Tak každý jsme jináčí hráč a jináčí styl předvádíme na hřišti a je to těžké takhle srovnávat, to musí srovnat jiní a určitě by ta role v tom Nymburku byla jináčí než ta role, kterou mám v Opavě. Musel bych se s tím naučit hrát a přizpůsobit se tomu. No, já jsem myslel spíš z pohledu jako role za náhradního rozehrávače. Takhle, no tak určitě by to bylo pro mě jako nová věc, nová pozice v týmu a jak říkám, musel bych se s tím naučit pracovat a všechno je to o práci a o tréninku. Dobře, teď se vrátím ještě trochu zpátky k vašemu ligovému bronzu, takže jaké bylo to ty bronzové dozvuky ve městě a okolí a všude jinde v rodině a tak dále? Tak ohlasy na to byly velké, jako co se týče tak fanoušků a známých a příbuzných, ale troufnu si říct, že větší oslava byla po tom postupu do semifinále, kdy to bylo možná trošku větší, jelikož jsme vlastně to třetí místo vyhráli v Pardubicích, takže jsme ani nemohli nějak s těma fanouškama pořádně oslavit. Měli jsme nějaký domluvený sraz autobusu na nějaké benzinové pumpě, ale z toho bohužel nakonec sešlo, takže nebylo to tak velké, jak třeba po tom semifinále. A třeba co se týká prostoru v novinách nebo v médiích moravskoslezských, tak jako zvýšil se teda adekvátně tomu úspěchu? Co se týče Opavy, tak určitě ano. Tam jsme si myslím, že ten basketbal posunuli na sport číslo 1, protože fotbal vlastně momentálně hraje
nižší ligu než basket. Basket hraje nejvyšší, takže já si troufnu říct, že o basketu se píše v Opavě hodně. A pan Šiníčka už naznačil, že doufá, že se ještě podaří ten bronz nějak prodat taky finančně trochu, takže už naznačil, nebo už je nějaký, jsou zprávy teda, že i v tomhle směru se o vás zájem zvýšil? To už je v jeho kompetenci, co je, oni se s tím poperou to vedení a já už jsem četl nějaký rozhovor s Čoudou v novinách, že vlastně se snaží, aby jsme hráli příští rok nějaké, nebo Opava hrála nějaké středoevropské poháry a uvidíme, jestli na to seženou sponzory a jestli se to povede. Středoevropský pohár, to je nějaká novinka, nebo? Já nevím, četl jsem to tak v novinách, nevím, co to je, co to znamená. Tak, dobře. Tak jde popsat trochu v kostce, teda, jaký byly oslavy mimo město, za městem? Spíš to proběhlo v autobuse po zápase, jinak co se týče mimo město, jsme měli vlastně dva dny po bronzu, po tom vyhraném zápase, společnou denní akci 15 km za Opavou, jsme vlastně opekali prase a celý den jsme hráli nohejbal a tak jako společná zábava. Co se týče fanoušků, s fanouškama nějaký oslavy, tak to proběhlo nějakých 14 dní zpátky, to jsem se bohužel nemohl zúčastnit, ale vím, že se sešli s tím zdravým jádrem těch fanoušků, těch 20 fanoušků a něco proběhlo. Dobrá. A třeba, jak se musel držet zpátky kolega Gňádek, který teda hned přesedával na 3x3, kam už měl tak zpoždění? Tak u Martina jsem čekal, že se to trošku víc jako oslaví, ale já zase chápu na druhou stranu, že měl to reprezentační 3x3 a určitě ho to, ale myslím si, že mrzelo, že to pořádně nemohl oslavit s náma a musel na druhý den cestovat na to soustředění. No a poslední věc k lize. Kam si vystavíš tu krásnou bronzovou medaili? Nebo bude schovaná někde v trezoru? Ne, visím ji na stěně zatím a myslím si, že tam asi bude viset, protože je to můj největší úspěch v dosavadní kariéře, takže určitě nikam zatím nehodlám schovávat.